Hej, to máte ještě dost. Všechno jsou to zakrslí zvířátka, jsou to kočíny, zakrslí tříbarevný, kačena je teda normální. No a jinak jsou tady kvesánský ovečky zakrslí, tříbarevný holandský kozičky zakrslí, no a morčátka jsou normální, ale jsou to americký teddy. To je takový můj koníček, takový moje hobby a velký zvířata víc snijou a malý zvířata jsou milejší a můžou k nimi děti, že můžou je krmit, můžou si s nima hrát. Není to takový, jak když velký zvíře. No, mám udělanou takovou ohradu a tam mám všechny ty zvířata, které mám tam samozřejmě i zvířata, které se jedí, že? Prostě všechno je to takový ochočený, děcka si s tím můžou hrát, můžou to krmit, takže to je taková moje záliba, no.